Od nepamäti, čo svet svetom stojí, k štedrému večeru sa tradícia pojí. Ak celý rok hojnosť chceš mať, pôst musíš v tento deň dodržať. Kto prasliatko zlaté zočí, tomu láska, zdravie a bohatstvo do života vkročí. Dobré ráno, Mariánko. To jsem to krásně zařídil ten den, co? Dobré ráno, pane Bože. Krásný štědrý den, všechno chlape jako podrádka. Krásně si to zařídil. Ale přece jenom na něco jsi mě potřeboval. Už necháš to? Ty jsi zapomněl, že každý se musí dnes postit, aby viděl zlaté prasátko? To by mohlo zůstat mezi námi. Nemohlo. Pravidla platí pro všechny, i pro tebe. Ještě, a kdo se vůbec bojí na zlatý prase? Všichni, co se postí, si pak budou něco přát. Ještě, že máš mě, já jsem to totiž zařídil. Dala jsem důvěru dvoum, Uriáškovi a Petronelkovi. Ty nám hlídají zlaté prasátko. Těm dvou nekľubům? To nemyslíš vážně? Pane Bože, důvěřuj, trošku důvěry. Musí si ji zasloužit. Důvěřuj, ale prověřuj. Jdu se na to podívat. A eso, a trumf, a spodek, a hra. Já se hraju, ty máš pekla štěstí. U nás to rozdávají po kapsách. Ale vadí anděli. A my se na to napijem. Tak, když máte Ježíšek narozeniny. Bylo to pěkně vyhládno. Vrhneme se na tu hustinu? Tak jo. No co to tady vidí, pánové? Bože, vše hoří. Máte se postit tady zlaté prase. To nemyslíte vážně. Kde ho máte? Tady. Bylo. Takže vám prasátko uteklo. Za trest ho najdete? Na zem vás za to pošlu? Do večera, pokud zpátky s ním nebudete, smrtelníky z vás udělám. Jak jsem řekl, do večera, ať je zpátky. Co teď? Jsme zase na zemi? Ale na zemi není tak špatně, ne, anděli? To víš, že jo, to je jako vás pekle pekelníku prašiva, alkohol, pěkný holky a všechno. No to si budem trošku mi to připomíná domov. Ale to si myslíš, že já chci být smrtelník? Já se i popravit si Boha a nebyt tady. Ale no tak anděli, nedělej tak hrozný. Však toho čuníka prostě najdem. No to si píš, že to najdem. Víš, co jdeme hledat? Dobrý den, hříšnice. Jaký pak hříšnice? Hříšnice, třeba jsem poprvé. Dobrý den, milé paní. Co byste potřebovali? Hledáme zlaté prasátko, které se nám ztratilo. Neviděli jste ho někde nahoru pobíhat? Tak zlaté prasátko. Pošlivaj ke kováři. Pošli je tam. Ke kováři tudy. Děkujeme. Děkujeme, tetičky, nashledanou. To bylo málo. Anděli, cítíš to? Co? Tady mi to smrdí poctivou prací. Kusuj. Pojďme radši pryč. Zdraví, pánové. Pozdrav, pán Bůh. Fuj. No, jak vám můžu pomoct? Hledáme zlaté prase, neviděl jsi ho kováři? Jo, příklad. To běžte, to vám poradím, to běžte k řezníkovi. Kudy? Tudy a pořád za nosem. Děkujeme, kováři. Pán Bůh zaplať. Tak kde ho máš, občane? O čem to mluvíte? O našem čudníkovi. To jsem dneska ráno zapíchl. Ochutnejte ovárek, tlačenku, vítr,ničku. Čudníku, co ti to provedli? Když si vzpomenu na to, co udělal Adovi a Evě za jablko. Ty. Hlubče, tupče, obezenče. Co to melete, kašpaři? To máte určitě z hladu. Ochutnejte ovárek, vítr,ničku. Co děláš? No tak anděli, já jsem dneska ještě nic nejet. Ani nebudeš, zlatý prase jíst nebudeš. Ale takový pěkný opečený, do zlatého upečený. Jak jsem řekl, dneska se zlatý prase jíst nebude. Anděli, zlatý prase. Zlatý, no není zlatý. Jak není zlatý? Není to naše prasátko. Není zlatý. Není zlatý. Děkujeme.
Tak co teď, Anděli? Já nevím, Uriáši. U kováře jsme byli, u řezníka. Ani tetičky nepomohly. Tak já nevím, někdo nahoře nám může pomoct přece, ne? Pane bože, prosím, já nechci být smrtelník, já tady nechci být s tím pekelníkem. Ten vrchního se dovolávej. Ale víš ty co, tam dole, tam máme taky dobrý lidi. Ale no tak Anděli, tak já nevím, tak můžeme se tam ještě podívat, co myslíš? Tak jdem. Tak jdem. Uriáši, musíme ho najít. No jo, ale co pak já vím, jak se takový prasátko volá? No, pojď. Tady někdo zaspal nebeský doučování. No a jak bys nás prasátko volal ty? No chro, prasátko, pojď sem. No ty jsi taky zaspal pekelnou školu. Ale prosím tě. A vůbec Anděli, tam nehledej. Tady si hledá dobře. Já mám hlad. Já taky, jediný, na co myslím, je na něco k snědku. První hvězda už bude vycházet a my furt nemáme prasátko. Uriáši, první hvězda už vyšla. No to mi neříkej. Tak já nevím, jsme hledali u kováře, na dvorku. No ve chlívě taky jsme se dívali. Uriáši, ve chlívě, jdeme se tam podívat! Uriáši! My jsme ho našli, to je tady prasátko. Poučili jste se, pánové? Na Štědrý den se má každý postit. Ale proč, pane bože? Celý rok tady vysedáváte, jenom se cpete. Trocha pohybu a postu vám neuškodí. Pane bože, co to vidím na Štědrý den? Kážeš vodu a piješ víno? Nakonec všetko dobre dopadlo a každý je tam, kde patrí. Uriáš a Petronel sú na nebesiach. Zlaté prasiatko si ho vie v chliebe. A vy všetci si užívajte tento požehnaný čas. Prajeme vám nádherné, požehnané a láskyplné Vianoce a šťastný nový rok. Super. Já to nemám, sorry. Anděli, pojďme radši pryč, tady mi to smrdí postivou prací. Co? Začal posral. Celý rok tady vysedáváte, jenom se cpete. Trocha pohybu. Kováři, děkujeme. A nezmrzne. Na zdraví. Na zdraví. A ta je dobrá. Výborná. Kde si připiješ čertem, čo?